Holešov vždycky bylo zemědělské městečko, ano. A bylo to městečko velmi speciální. V Holešově totiž 4. prosince 1918 byl pogrom, protižidovský pogrom. Při tomto pogromu zahynul můj bratranec, byl zavražděn můj bratranec. Mně bylo tenkrát, já jsem se narodil v červnu, tak kolik mi bylo v prosinci, a mému bratru byly 4 roky. Já nevím, kde jsme byli, my děti, kde jsme byli, ale u nás v bytě, v domě v Holešově, v Žopské ulici, která se tenkrát jmenovala Žopská ulice, od vesnice Žopy, kudy ta ulice ústila, kam ta ulice vedla, do vesnice Žopy. Žopská ulice číslo 19. A otec byl v armádě samozřejmě, když se to stalo, protože kdyby byl doma, tak by byl mrtvý. On byl velmi prudký. A u nás v kanceláři, teda v jednom pokoji, která slouží jako kancelář otci, tam byla taková železná pokladna, typicky vídeňská, nahoře železná, která se otvírala takovým plochým klíčkem. Pak ta klika odskočila a to se otvíralo. A ta železná pokladna, vidím to až dodnes, měla takové na pravé straně takové prohloubeniny, a to mě rodiče vysvětlovali, že to pocházelo od toho, jak ti pogromisté, ta lůzačka, to nebyla jenom lůza, to byly, maminka poznala několik lidí, docela dobrých křesťanů, kteří nevynechali žádnou mši. A oni se pokoušeli nejdřív tu pokladnu otevřít těžkým kladivem. A když se jim to nepodařilo, dali mamince na prsa nůž, veliký nůž, a řekli, židovko, ty dveře otevři, tu kasu otevři, nebo je po tobě. Načiž samozřejmě musela vydat klíče a tím pádem veškeré úspory a veškeré peníze do obchodu zmizely. Ten pogrom vznikl hlavně z toho důvodu, že v Holešově byl od jak živa militantní katolicismus, přitom já neříkám, že každý katolik je militantní a nepřítel Židů, to vůbec není pravda. Já budu pak vyprávět příběh mé tety, která se zachránila v Itálii i se svým manželem díky katolickým řádovým sestrám. To budu, prosím vás, pak mi to připomeňte, kdyby na to zapomněl. A k tomu pogromu došlo jednak, protože ta protižidovská nálada tam odjakživa byla, i když tam nebylo víc Židů, jako například v Přerově nebo v Kroměříži. To bylo asi stejný. Ale nastalo bezvládí, protože republika ještě nebyla, a Rakousko-Uhorsko už se hroutilo. Takže ještě vidím v našem pokoji, v dětském pokoji byl koberec, který byl posetý skvrnou, měli samé skvrny na tom koberci. A to pocházelo od toho, jak ty pogromisté rozbíjeli sklenice kompotu, které byly nahoře na skříni. A to zůstalo během celého mého dětství, ten pohled na to, jakože pohled na tu pokladnu. A vyprávění rodičů, to mi zůstalo samozřejmě nesmazatelně v mysli. My jsme měli velikánskou zahradu. Měli jsme vždycky psa, někdy i 2 psy, kočky. A to byla zábava dítěte do 6 let. Trable prostě nastaly, když jsem přišel do školy. Protože pak jsem si teprve uvědomil, že celý ostatní svět mě považuje za něco jiného. Dám vám příklad. Když jsme přišli do 1. třídy a 1. vyučovací hodina skončila, tak já jsem řekl tomu sousedovi vedle, co seděl vedle mě, a ještě jiným jsem říkal, nechtěli byste, chlapci, přijít k nám, my máme velkou zahradu, tam bychom si mohli hrát. A ten jeden řekl, vy jste Židi, vy zabíjáte malé děti a pijete jich krýv. Znači já jsem se nervově zhroutil, přišel jsem domů s obrovským pláčem a můj otec říkal, to bylo ještě hebrejsky, říká, to je šeker bilbul, to je lež, bláznivá, šílená lež, ano. A když jsem se dostal, no, tak jsem protloukl těch 5 tříd obecných škol, kde jsem se skutečně nezblížil s těma dětma, oni ani se mnou moc ne. Vždycky byla tady izolace určitá.